Jméno Havel bylo dnes už sice hodně skloňováno ve všech různých médiích, ale i náš hráč zápasu je tentokrát tady Milan Havel. Milane, dal jste hezký gól, vy jste dnes neměli k dispozici vašeho nejlepšího střelce, tak se to prostě vzal na sebe. Tak neřekl bych úplně na sebe. Byla to taková možná i trošku náhodná situace, i když vlastně to říkám špatně, protože jsme tam dobře vykombinovali. Siky to na mě sklepnul, já jsem to dobře přebral, už jsem, vystřelil jsem na zadní tyč a hezky to tam spadlo, takže že bych to vzal na sebe, to asi ne, ale padlo to tam, takže šťastný jsem. Byl to váš vůbec nejhezčí gol v kariéře? Nejhezčí asi ne. Dal jsem jeden, jsem dal od půlky, takže to asi to už nepřekonám. A tahle situace, zkoušíte to třeba i na tréninzích, tak jak jste střílel dnes? Jo, teď jsme si to říkali. Přesně něco podobného děláme na předzápasových trénincích, tam nám to teda sklepává Pavel Horvát a Marek Bakoš. Takže něco podobného, no. Je fakt, že to trénujeme. Zvítězili jste opět jenom o jeden gól. Vám se to letos stává hodně často. Jaké to je třeba i pro defenzivního hráče, jakým jste by do poslední chvíle to držet, pořád být ve střehu? Jo, tak samozřejmě byli bychom radši, kdyby ten závěr byl klidnější, ale takhle po zápase zase je to super. Když si řekneme před zápasem 1-0 vyhrajeme, pojedeme zpátky do Plzně se třema bodama, budeme šťastní. Povedlo se, takže když budeme vyhrávat o gol, budu rád dál. Tak šťastnou dlouhou cestu a děkuji za rozhovor. Děkuji.